Klot už půjde dodat tu. Problémy jsou vyřešeny, doufejme, že tak nebudou žádný pauzy ve hře, ale co vím, tak lidi většinou milují pauzy. Přeneseme si to s Pragchamps, takže pauzy budou absolutní banger. Ještě takhle se musím zeptat, než hráči půjdou do draftu a slyší, kdo tady fandí Dynamo Eklot? OK. OK. A modrá krev Esuba tu má kolik fanoušků? Nepřezve Dynamo! Si říkal Savero, ten trošku smutně se musí vracet do své spodní jungle, kde nemá úplně tolik kempů, nebyl tam Red Buff, nebyl tam pár Raptorů a my máme pauzu! Pauza! Yes! Nevím co, pauza je fajn, dokud není nějak dlouhá. Pauza! Pauza! Ne, absolutní nádhera. Ne, samozřejmě pauza doufám dlouhá nebude. Doufám, že to pořešíme velmi rychle. Jinak slečna asi nenese bramburky, nám typuju. Ne, tak nevadí. Škoda. Ty další pauzy, OK. Smarty, anebo Jackie Sek? 1-0 Jackie Sek, OK. Bylo trojku oši, jestli mě slyší. Tak, druhý zápas. Smarty, Jackie Sek, 2-0! Jackie Sek absolutně dominuje. BO5 zatím vyrovnaná, poslední bod tam chybí, tohle vítězí Smartyho, 1-2. Teď možná bych zvolil Lužky, OK, Smarty vyrovnává, 2-2. Jsou Silver Scrape, tu du du. Poslední rána, je to Smarty! Který tenhle duel ovládl, krásná práce. Tím ze strany Savera Jakeyho. To je ono. Protože nemá flash, má cleanse, ale ten cleanse tady tě zas tak moc nevytáhne. Nebudou žádný pauzy ve hře. Je jako ten flash. Ale máme pauzu a malé trable na straně Sajátora. A jo, FPSek, ale věřím, že si to pořeší. Já tam viděl odpočet. Hele. Takže jo? Tohle bude turbopauza. Dobrý, turbopauza. Dámy a pánové, jdeme do hry, ale pauzou. Tak jo, no. Tak skoro. Další pauza. Já měl připravený krásný jako uvítání, taková ta klasika, jako fanoušci Esuby, fanoušci DNA, ale jsou tady fanoušci pauzy. Každopádně teď do toho může mít. Já jsem měl teorii a říkal jsem to, že tady bude víc fanoušků DNA tentokrát, že Esuba ztratí svůj pověstný kotel a fanoušci DNA nesklamali. Musím říct, že to je neskutečný, ale Esuba ten kotel taky nestratila. Ty možnosti dostatečný. Bro! Yes! Máte Sinčela! Yes! Pista! Pistu na Sinčovi! Máme kotačí to na Čekíska, tady máme Velkoma. Ten má ultimátku, Velkom! Nezabíjí si věr, děký se žije, Velkom fajtí, dál ultimátku ještě má. Velkom to stříhá, kde pak je zbytek týmu Esuby. Tady se na to ten flashne, ale nemá úplně s čím, Velkom fajtí, dál Velkom minus. Aby se zabíjí Velkom, a co, ty přivede Sátor. Sátor to nemůže hrát, Sátor, kdy přesam ti padne. Juankor, co den je, Suba, Koma, Ignite, Smarty minus. Plus Vašek, Savero, ale Velkom je až moc silný. Hru a potom už jenom čistka, tady to Savero mohl potankovat pro svůj tým. Je to tak? Je tam Bobby stoval tohle čistý, čera hele, uvidíme jak to vyjde, zatím Bobby utíká, dokonce je Wild Growth, hodně cooldownu na Bobbystu, Bobbysta běží dál, Bobbysta je naživu! A to ani nehraje Ghost! Protože myslím, že Dynamo teď ukázalo, že ještě nechce dát kuži lacino, takže jsou tady fanoušci Dynama! Na druhou stranu to vypadá, že Vašek si chtěl jenom užít stage, takže jsou tady fanoušci Esuby! Je to skvělý. Jsem zvědavej, jestli bude. Velkom už se pomalu, ale jistě po riveru přesouvá na midlane. Jo. Reedfu tady může chybět. Reedfu 100% může chybět. Uvidíme, kde se tam mluvne taky. Vlastně stojí Smarty, tady není odchycen. Vašek zde nemá... Ale tohle nevypadá úplně bezpečně. Savero zabíjí Jakeyho! Tady máme na botu teleportícího Gnara, Velkom už je pryč! Sopak se na to... ...nám dotáhli do fabriky ve Svitavách po třech letech! Pro spoustu z nich to byla... My vás zdravíme! Doufám, že se bavíte! Po třech letech se konečně zase může rozproudit to správný svitavský peklo, Tome! Bude to jízda, jak... Vixen, jediný člen týmu Entropy, který aktuálně nehraje, ale stejně si zaslouží největší potlesk. Stejně jako pauza.
Stejně jako všemi oblíbená a milovaná pauza. No, pauza je zpátky. A dneska říkám, že pauza nás všechny spojuje. Pauza. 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 Kde jaký tým by byl šťastný za to, že by měl takový fanoušky jako pauza má? To vám můžu garantovat. A já jsem samozřejmě šťastný taky. Mastercard Hit Point Legends může začít. My vstupujeme na Summoner's Rift. Rames bude jungle do té bot side, jaký opět do té top side. Je to chytrý, mě se to vlastně líbí. Esuba získala úplně dokonalou informaci o tom, kde začíná Army jungler a taky velmi pravděpodobně, jakým způsobem bude pápovat. Pro Morganu je to důležitý info. Spell Shield je fantastická věc proti její ultimátce, ale je to spíš týmová utilita, než že bychom s klidem mohli říct, Morgana, to je counterpick, ta tu váš zabije. Takže jediný, co zbývá, je snažit se aspoň nějakým způsobem získat. A je tady pauza! Jo! Jak jste si mohli všimnout, sponzorem pauzy je samozřejmě KitKat, pro které je tohleto určitě nejúspěšnější neděle za dlouhou dobu. Vybrali se dobře. O tom žádná. To bylo to, co musela Suba zkousnout. Suba se řekla, jasný, máme Vi, teda máme Morganu připravenou do Vi, ale jasný, Slabon to nebude ta jako mid jungle dvojka, kterou úplně ty hledáš, ale třeba ta 7K, to je hodně peněz. A je tady pauza, jo. Pauza samozřejmě přišla z důvodu toho, že Denny se do báze dostal s tolika penězma, že neví, co si koupit, takže teďka hledá na internetu, na Mobafireu různý buildy. Mně těžký pro Entropic chytit tu stejnou flow. No, hlavně doklepnout tu hru, hlavně doklepnout tu mapu, to bude důležitý, protože pokud Jesuba si ukáže, že to zvládnu v té první mapě, tak si myslím, že to tempo může být pak zásadní ve zbytek té série. Ten crowd je stejně úžasný. Jste úžasní. Jste skvělý. Jste úžasní. Jste nejlepší fanoušci československé scény. Jste? Co? My tady postupně skládáme, pro vás diváky online, my tady postupně ve Svitavách skládáme vlastní orchestr a teďka se nám akorát tady zatoulal kluk s pozounem, ale trumpeta už je nahoře a týpek s tubou se ztratil na záchodě. Morče bude hrát nad tým pány. Jo, to je super, to si užiju. Ne, jako tu kapelu jsme tady poskládali, úplně v pohodě. Já si myslím, že jo, no. Triangle. Jo, jo, jo. Profesní trianglisty jsem ještě jako nedoštudoval, to musím dohledat. Vy z vás, co nevíte, o čem mluvíme, tak opravdu existuje, klidně si to najděte potom v průběhu třeba pauzy, že jo, na YouTube, tak existuje mistrovství světa ve Farming Simulátoru. Celý problém byl teda ovšem velmi banální a možná si ho dáme jako kandidáta na vítěze letošního roku a sice, že se vybily baterky v myši. Ale já mám bezdrát, takže... Nice. Kabel,
Ne, hele, jako bezdrátový myši jsou fakt super, protože se ti ten kabel potom neseká pod to, že jo. Já vím, budete argumentovat, že existuje jako ten bungee, kde si to jako natáhneš a tak dále, ale stejně to je jako ten delay už v té myši, ta latence tam není taková jako dřív a ty bezdrátový myši jsou fakt docela fajn. Já jsem taky bezdrátová myš gang. Ale já nepoužívám bezdrátovou myš, jenom jsem to chtěl obhájit. Musíš myslet na další věc, což je to nabíjení, že jo. To je velká věc, to je pravda. To jako rozhodně. Pak se ti může třeba, nedej bože, stát, že hraješ v finále. Mastercard, pojď, Mastersa, vybije se ti myš. Tak pojďme na to. Přátelé a kamarádi, fanoušci tady ve Svitavské fabrice i diváci na našem Twitch kanále. Na doprovodu skandování už zas hrajem. Vám můžu říct, že už zas hrajem. No, Rames znovu dostává Olen, ještě stále nemá stopoči, Iky se ho snaží najít, ten burst od Sajatora s Vaskerem by měl stačit. To jsou dva. Druhý kill, inkasujou hnedka, potom tady zůstává Robocop, i damage Jeroni je víc než dost. Danny je stále naživu, posílá účko. Dobrý zjed a to je problém. Double kill, padá pro Dravena. Ensuba s Baronem pushuje dál mid lane. Inhibitor padne zcela jistě a dost možná půjdou rovnou pro první hru. Já bych řekl, že Ensuba to bude chtít durovat, zbývá jenom Solens, jenom Robocop a jenom Eren. Eren má ještě svou ultimátku a může hledat nějaký velký redemption play. Musí to zkusit, nedostává crowd control, má Call of the Forge God. Welcome, dává netka noka. Tady je Derry, který chaseuje Erena do báze. Nexus postupně padá. Ensuba urvala pro sebe, zápas číslo jedna. Myslím, že Entropek by to opět měli hrozně obtížný ten. Náš světavský orchestr už se nám rozehrává postupně. Stejně tak, jako se nám připravují hráči, protože už se nám načítá zápas číslo dvě, který vy jste teď viděli. Je štítku s nápisem Ensuba už tolik, že neumím ani to spočítat pomalu. Tak jo, přátelé a kamarádi, vážená světavská fabriko. A já se ptám, Fabriko, jste tady? Takovej malej test, jo? Malej testík? Malej testík. Kdo tady fandí týmu Entropik? To není vůbec špatný. A jenom pro pořádek, kdo tady fandí Ensubě? OK. V zovkách na menší stage, takže slyšíš úplně všechno a fakt to nejde nějak, jako vůbec odlučnit. Tak už se v teamfightech pak v podstatě jenom zve champion, který se zabíjí, že jo? Protože už jak kdyby žádnou relevantní informaci jako svýmu týmu nepřidáš, než to že mlátíš Vayne, jinými slovy. Je to tak. Pak on je divoký. A tím začátek něco crazy. Je samozřejmě champion, který ho to ale moc neštve. Je to vlastně velmi podobný champion. Je to tady. Je to tady. Máme zpátky pauzu. No, máme informaci, že zase ti interneti, no, ty taští provideri dneska trochu zlobí, ale tak oni se nám už trošku uklidnili, teďka to zase přišlo, ale já věřím, že to bude asi chvilková záležitost a vlítnem pak zase. Zvláštní teda? U Entropiku, ale většinou je to něco, co prostě jenom odezní, někdy jsou ty spajky. Svitavský orchestr zase vyhrává. Já myslím, že všechny týmy by se měly inspirovat naším orchestrem, protože ten vyhrává furt. A to je pravda. To každý tým říct nemůže. To je jako vynikající záležitost tohle. Dobrá práce, pánové, dobrá práce. Hezky to živíte, hezky to živíte. Zatleskejte si. Nepálí. Tak je otázka, proč teda Entropik vstupovali do první hry z Blue Side, když stejně nakonec uznali, že ta Red Side pro ně bude fungovat lépe?
Otázka, jestli Entropik tady víc přikládali těm last pickům, těm counter pickům a těm odpovědím, které mohli dát v tom draftu, než tomu, jak je strukturovaná ta mapa podle těch stran. Pořád samozřejmě na red side, i když takhle aspoň Entropik mají přímější, nebo budou mít přímější přístup k Drakeovi, takže to uvidíme, jestli se to Entropiku podaří využít, ale je to zvláštní. Entropik jde vidět, že do první mapy šli s nějakým plánem, šli s nějakými předpoklady, ale ty úplně nebyly splněné, tak proto změna plánu. Což samozřejmě napětí, budovat, to je správný. A jsme tady zas. Wow. Skvělý. To je fantastický, jak za nás prostě tady, tady kluci z orchestru suplujou o pauzách, aby jsme si mohli odpočívat, jak vám vždycky něco zaspívají. Radio Fabrika. Přesně tak, vy posloucháte Radio Fabrika, teď jsme si dali krátkou reklamu, protože interneti zase zlobějí. No. Takže problém ještě zřejmě nebyl odstraněný, ale můžete si zatím ještě zaspívat něco, co máte v repertoáru, nějaký Amon Amarth, nebo něco takového recentního, že bychom tam poslali. Na pátou hru až. Až na pátou hru. To bude náhrada za Silver Scrapes, jo? Něco takového pořádného. Dobrý, tak Krištofa úplně zpívat nemusíme, že jo? Je úžasný, jak umíte zpívat a je úžasnější, že někteří z vás u toho ještě usnuli. Od podlahy. To nevím, to nevím, co mě napadlo. Tady. Ten už dospíval. Mm. To je škoda, to byl náš jediný tenor. On se vrátí na nějakou z dalších her, že? Děvčata, opravdu a upřímně, zpíváte krásně. Zpíváte krásně. Na to bude čas na to báječně. Bude... Na zpívání bude čas na afterpart. Přesně taky. Tak. Ano, opravdu to má. A tady je pán. Tady je. Už ji máme zpět. Orchestr zase vyhrává, nice. Tak, to by byly pravidelné zpívánky s našimi fanoušky tady v sále. Jste skvělí, děkujeme moc krát. My vám zase za odměnu můžeme říct, že problém je zase v internetech. A Entropik má nějaký packet lossy, takže jakmile vyřešíme interneti, tak budeme moc pokračovat. Byla by velká škoda, kdyby tady na internetové problémy tohleto Entropik nedokázali dotáhnout, protože tady mají úplně všechno, co by mohli chtít. Mají Soul Point, zabili Barona, sebrali si Pentakill na Jinx. Holy moly, co víc chceš? No, to musí být velká radost. Hráči už jsou připraveni. Já nevím, já se vám přiznám,
Já jsem se tady teďka hrabal pod stolem, protože jsem si jako musel objednat kafe, jelikož už jsem začínal být po celém dní trochu unavený. A nevím, kolik káv jste měli vy, pánové, ale teda vaše energie je fenomenální. Fakt jako brilantní, musím říct. A už to tak bejvá ve Svitavské fabrice, že se hraje do pozdních dlouhých hodin. Oceňují to hlavně diváci na Twitchi, protože ti si u toho v klidu chillujou, žerou popcorn z postele a pak si u toho usnou. A samozřejmě diváci tady na místě po tom posílení energií, která tady vzájemně proudí v celém sále, nabíjí i nás. A my vám za to moc děkujeme. No, je to paráda, je to skvělý. Toto ještě máme tady písničky, že jo. Tam řeší s rozhodčím Denik, zřejmě. Zatím info z produkce není zřejmé, takže problém teď bude komunikovaný, pokud je nějaký složitější právě do produkce a my se dozvíme, v čem to vězí. Velkou hodnotu pro ESUBu, jako má 610 goldů, který sebral Azir. A víte co, dlouho jsme neměli pauzu. Mohl vyjít, no tak celou tu dobu vlastně botlinka ESUBu ztrácela. A je tady. Dneska jich nebylo dost. Pauza je zpět. Jo, i čtvrtou mapu. Nežíte k té situaci na botline. A štěstí to nebyl úplně freeze. Nebyl. Jo, takže je to v klidu. A tady už vidíte ten skvělý svitavský kotel po třech letech. To je asi prostor pro naši kapelu, že jo? Přesně, zatím vám kapela tady z davu něco zahraje, hoši, opřete se do toho. No šup, hrajem, teď je pauza, teď je prostor pro vás. Oni se nemůžou dohodnout, co budou hrát? Takže Eva Farná, to je výborně. Děkujeme za tuto kulturní vložku a teď si můžeme dál věnovat samozřejmě a zápasové analýze. A ESUBa si to nemohla připravit líp. Pauza! Hádáme, že to budou Entropic interneti. Před sebou a že ten Twitch těch killů tedy má. Za mě výborná pozice pro ESUBu, do které... Já jsem málem hodil držku dneska, sorry, tady hnedka na úvod. Dobrý, jdeme na to, first pick na Sejuani, ban. Nátrangla proběhl ze strany ESUBy, Redside znovu pro sebe ukořistili Entropy, kteří si mohli vybrat stranu, Azir přichází znovu stejně jako Wukong, ale Sejuani je zřejmě. Tak jo, Fabriko, dneska naposledy, udělejte bordel! Poslední hra, finále! Mastercard, Hitpoint Legends může začít! Jedna hra rozhodne o všem! Jeden zápas, který jmenuje nového krále! Jeden zápas, který určí, čí štítek půjde na pohár Hitpoint Masters. Musí ESUBa si dát pozor, když půjdou takhle daleko, takže Kantos otevře svou automátku. Tady už vidíme důvod pauzy. Jeden. Tam repnu. Pohodička. Tak co, máme tady ještě kapelu? Tak co dáme? Hezky. Natleskejte klukům. Mám tady, každá pauza má svou hymnu. Hlasivky drží ještě. Kdo to může říct? Jo, hlasivky drží, jsem zvědavý ráno. No, to bude jiná. Hráčům to dělá radost, očividně. Nádherná práce, to je atmosféra. Worlds mají nějakou svou hymnu, my máme vysoký jalovec. Dál, Kantos, Bereroa, lifestyle se zpátky, kupuje vteřiny, ha! Ještě jeden vůbec! To se nemůže stát! To se nemůže stát! Denik!
ukázal Katosovi, že i on si umí dávat pentakily. Tady ve Svitavách, tady ve Fabrice. A Jerry...